Co nás čeká po Majoru? Nová operace, nové herní mody jako třeba Danger Zone nebo konečně nový Anti-Cheat? To dneska probereme. Giveaway je na konci videa. Takže co očekávat po Majoru? Po Majoru si budeme moci koupit kapsule s týmovými nálepkami, ale po asi měsíci budou v 75% slevě. Jestli to teda bude jako v CSGO. Takže pokud někdo z vás otevře něco dobrého ještě předtím, než budou zlevněné, tak to nezapomeňte prodat. Podpisy tento rok nebudou nic moc kvůli restrikcím od Valve, takže uvidíme, jestli se do vyplatí investovat. Tou největší restrikcí je asi zakázání pixel artů, což bere profíkům možnost přidat něco vtipného k jejich podpisu. Když se vrhneme na novou operaci, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Co se nové operace týče, tak nám odstranili z tu komiksovou verzi, o které jsem mluvil v tomto videu. Na její místo přišly kascény, které naznačují, že Valve na operaci pracuje. Nemyslím si, že by operace vyšla hned po Majoru, protože se nejprve musí udělat něco s čítrama. Nové herní módy, specificky Danger Zone, by měly přijít před operací. V poslední operaci bylo hodně misí, které se týkaly právě módu Danger Zone a v první CS2 operaci by to podle mě nemělo chybět. Zde ale opět narážíme na téma cheaterů. V Danger Zone jsou velmi otevřené mapy a je to pro cheatery ten nejlepší bod, kde si mohou začítovat, takže by to bylo bez pořádného anti zbytečné hrát. Když už se bavíme o špatném anti tak například streamer Dima potkal v devíti premiérách po sobě 20 cheatrů na ELU okolo 22 tisíc. Tento rekord překonal Hikes, který narazil na 23 cheatrů v sedmi premiérách na podobném ELU. Proto doufám, že po skončení Majoru se boj proti těmto jedincům stane prioritou a nějaký update vaku vyjde jako první. Na twitteru a redditu se vytvořily dva tábory, ten první tábor věří, že Valve dělá dobrý anti cheat, akorát potichu sbírá data o cheatrech a ten druhý, kde lidé říkají, že na to Valve kašle a jsou proti tím bezmocní. Nakonec takové rychlé shrnutí, pokud si chcete koupit sticker kapsule jako investici, tak si počkejte na slevu, následně by se měl dát do dokupy funkční anti cheat, poté by Valve přidal Danger Zone a nové mapy do dalších herních modů a úplně nakonec by měla vyjít operace, ale to jsou pouze mé spekulace. Jak by to dle mého mělo vypadat. Můžete mi napsat do komentářů, jak by Valve podle vás mělo postupovat. Tím se rovnou zapojíte do právě probíhající měsíční giveaway. Více informací máte v popisku. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak mám nově na kanále členství, ale samozřejmě velkou podporou je hlavně to, že se díváte na má videa. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.